Potřebuješ držák do auta, dodávky nebo kamionu, ale nabídka v obchodech není podle tvého gusta? V konfigurátoru Fixed si sestavíš držák na míru svým potřebám. A to jak na mobil, tak na tablet. Z téměř 80 různých kombinací si rozhodně vybereš. Po výběru hlavy držáku se zobrazí její vlastnosti. Jakmile zvolíš tu pravou, pokračuj k volbě uchycení. Zde se zamysli, kam v autě chceš držák umístit. Do mřížky ventilace, na palubní desku, na sklo nebo spíš do opěrky hlavy. Opět vyber variantu, která ti nejvíc sedí. V dalším kroku si držák prohlédni ze všech stran a úhlů ve 3D zobrazení. Kdykoliv během konfigurace můžeš udělat krok zpět a svou volbu změnit. Až ti bude konfigurace vyhovovat, vloď zboží do košíku, potvrď objednávku a zanedlouho máš držák doma. Ve 4 jednoduchých krocích si vybereš hlavu držáku, zvolíš způsob uchycení, prohlédneš si výsledek ve 3D, odešleš objednávku a zanedlouho máš svůj vysněný držák doma. V konfigurátoru Fixed si zkrátka sestavíš držák na mobil či tablet podle svého gusta. Do auta, dodávky i kamionu.